Dobrý den. Můj dnešní host se 24. října stal náměstkem hejtmanky Středočeského kraje pro oblast životního prostředí a zemědělství. Vrátil se tedy ke své původní profesi, které se ve funkci už věnoval. Navíc už také byl hejtmanem tohoto kraje. Prohlásil, že se bude věnovat především projektům na ochranu proti suchu a proti špatnému ovzduší a tvrdí, mé dveře jsou otevřeny pro každého. Miloš Petra, náměstek hejtmanky Středočeského kraje pro životní prostředí a zemědělství. Dobrý den. Dobrý den. Poněkud dlouhý úvod. Jste tady správně, pane náměstku, protože my máme taky dveře otevřeny pro každého, ale mě tam trošku ta formulace připadá kostrbatá. Projekty na ochranu proti suchu, nebylo by vhodnější říct na ochranu vod? Taky by to šlo říct, ale i vláda přijala usnesení zákona proti suchu. Takže já jsem ctil to rozhodnutí, ale samozřejmě je to soubor různých problémů, který se na úseku vodního hospodářství objevují. Proti suchu evokuje, že bychom se uměli naučit vyvolávat déšť. Tak to ještě neumíme. Ale ne, pojďme vážně, omlouvám se. My jsme o vodě mluvili, když jste byl hostem dne v květnu. Změnilo se od té doby něco, protože bylo v květnu větší sucho, pak už přece jenom té vody přibylo. Tak v letošním roce ten deficit nebyl tak vysoký. Podívejte, v posledních dnech, jak intenzivně prší, a samozřejmě problém je o něco menší, ale tady se bavíme o tom, že chybí podzemní voda, že je úbytek podzemní vody a to se nespraví nějakým jednoletým nárůstem srážek, takže to je dlouhodobý proces, ano, a musíme se tím zabývat. Čili je správné říct, šetřme vodou, vyřeší se to? Tak jedna věc je, šetříme s vodou, ale je to soubor dalších věcí. Já bych tady chtěl zmínit, že my musíme se naučit, aby nám voda neodtýkala řekami z našeho území, ale pokud možno to, co tady naprší, se tady i zužitkovalo. A to je soubor několika opatření od retenčních nádrží přes zářezy, jak v polnostech, tak hlavně já si myslím v lesích, protože tam je potřeba tu vodu zadržet. Čili lesy a pole, a to jsou dvě různé věci. Lesy, tam asi je špatné to kácení nějak. Tam je to samozřejmě, ty lesy dneska máme plochu kolem 50 až 55% na území Středočeského kraje jsou lesy. Tady, když si to vemete, tak je to velký území a když se nám tam podaří tu vodu zadržet, tak už máme částečně vyhráno. Vedle toho samozřejmě je velmi podstatné, aby se ta voda pokud možno zadržela, to má další vlivy. Jaká je skladba to, co sejeme na pole, co pěstujeme, to jsou další věci, které se pojevují. Jedna věc je zadržovat těma zásekama, aby neotékala řekama, ale druhá věc, aby zůstávala na polích, ano, čili sázet dlouhokořenou zeleninu. Když zasadíte kukuřici na místech nevhodných, tak se to spláchne, protože má... Lze regulovat i ve vašich silách výsadbu, čili zemědělskou výsadbu? To je velmi složitý problém, tam si myslím, že ty omezení jsou velmi malá, tam to reguluje trh a ten trh by měl vlastně regulovat různé plodiny. Já se domnívám, že tím, že se snižovala za posledních 20 let hlavně živočišná výroba, to znamená skot a další, tak nám se výrazně omezily pícniny, jetel, vojtěžka, který mají dlouhou kořenovou základnu a po ty kořenové základně se voda vsakovala přes kapilá. Takže tam vidím největší problém. A co jste zmínil, tu kukuřici, tak samozřejmě ta vhodnost, ta skladba kukuřice hlavně na pole, která jsou ve svahu, je velmi špatná, protože kukuřice roste od sebe hodně daleko a odplavuje jak ornici, tak stýká nekontrolovaně dolů. Vy jste říkal, že to reguluje trh, ale já mám takový pocit, teda mě opravte, jestli se mýlím, že nepotřebujeme tolik řepky, ani řepkového oleje, a přesto se řepka, která by se měla sázet jednou za 6 let, pokud se nepletu, sází každý druhý rok, aby se využili chemické prostředky. Lze s tím něco dělat? No tak samozřejmě jedna z věcí je, protože asi není žádným tajemstvím, že olej z řepky se přidává do pohonných hmot. Pokud možno ten olej, který se přidává do pohonných hmot, vyrábět z jiných zdrojů, to je jedna možnost. Ty technologie jsou. A potom si myslím, že u nás se toho oleje do ty řepky přidává víc, než je zdrávo, a vidíme to i hlavně na motorech, v autech. Takže
takže já si myslím, že tam ten stát má svoji opodstatněnou roli a myslím si, že tam ta role je v státu velmi malá a mohl by tam toho udělat daleko víc a uvidíme, jaká bude nová vláda, jak se k tomu postaví. Ještě k tomu šetření vodou, samozřejmě to asi vliv taky má, protože to je nejenom to, už to zaznělo v parlamentu, já to s dovolením budu parafrázovat, kdy jeden poslanec řekl, pro boha, na 2 deci moči nebudu spotřebovat 5 až 7 litrů vody. Je to řešení? Tak tam výroba těch takových těch bezvodejch? To je jedna z možností. Samozřejmě dneska jsme my vlastně chceme nějaký standard hygienický, ale jsou jiné možnosti využívat užitkovou vodu, dešťovou vodu. Dneska se o tom intenzivně mluví. Jsou dotace na to, že vy si to, co vám nateče na baráku, tak ta voda neodejde, ale zůstane a používáte ji jak na zalejvání, tak ji můžete používat na sociální zařízení. Takže je to i tato možnost, jak říkám, nejdůležitější je heslo, kde voda naprší, by se měla zužitkovat. Vy ve vodě pracujete, není žádné tajemství v Nymburce, vy jste tam se zasadil o to, aby to neměla ta zahraniční společnost. Je to také nějaké takové z jejich strany, z té zahraniční společnosti, plýtvání vodou, protože oni tady doma nejsou, my jsme tady doma. Tak já si myslím, že tam je zásadní, že když se spočítá, kolik za těch let odešlo peněz formou dividend do ciziny, to je v řádu je v desítkách miliard. A to jsou peníze, které se tady mohly proinvestovat a mohly tady zůstat. Takže tam si myslím, že je tam je absence státu, který v době privatizace vodního hospodářství, to bylo v roce 94 první vlna, potom myslím asi o 4 roky druhá, měl zlatou akcii, jak se jí říkalo, akcie se zvláštními právy a toto měl omezovat, tak nevyužil tu roli, kterou měl a pustil jsem ten zahraniční kapitál. Kdyby se to udělal jako v Nymburku a bylo by to v českých rukou, byla by ta voda levnější taky pro občany Středočeského kraje? Lze s tím něco dělat? Taková otázka. Tak to je samozřejmě základní je, že ty obce, které dneska vlastnějí ten vodohospodářský majetek nebo tu společnost mají zájem, aby ta cena byla přiměřená pro lidi, aby tam byl ten sociální aspekt, ale vedle toho, aby se pokud možno ty peníze, který se vydělají, investovali zpátky do ty vodohospodářské infrastruktury a neodcházeli by ve formě dividend těm akcionářům. Takže to je ten základní rozdíl, který tady je. Když už jsme u vody, vaším velkým projektem je cesta, vodní cesta po Labi, což souvisí také s dopravou. Jak daleko je ten projekt a co by měl přinést všechno? Tak ten projekt je starý několik let, ten jsem ještě začal tvořit, když jsem byl starosta Nymburka a já bych chtěl, i když to má v gesci na kraji někdo jiný, tak by se chtěl podílet na tom, aby on ten projekt úplně nespí, ale aby se v daleko větší míře pokud možno oživil a věřím tomu, že na této koalici na kraji se nám podaří ty projekty zrealizovat, protože si myslím, že z hlediska turistického ruchu to Labe má obrovský potenciál, který v současné době je nevyužit. Podívejte se na Baťův kanál, kolik tam je návštěvníků. Nevím, nevidím důvod, proč by to Labe nemohlo být v podobném režimu. A mohlo by to sloužit jako dopravní prostředek taky? To si myslím, že taky, protože ale tomu, abyste toto mohlo sloužit, musí být infrastruktura. A první část infrastruktury je, že musí být přístaviště, že musíte si načerpat pohonné hmoty, že musíte někam vypustit odpadní vody a načerpat si pitnou vodu. A to by všechno tento projekt měl řešit. V nové funkci jste od 24. října. Jaké byly vaše první kroky a co nejdůležitějšího vás teď čeká? Tak moje první kroky byly ty, že jsem se sešel s odstupujícím nebo odvolaným radním panem Šancem a jako dva vlastně dlouholetí vlastně se známe, tak jsme si funkci předali, myslím si, velmi důstojně a potom jsem si taky zavolal ty vedoucí oddělení a vedoucí odboru a těm jsem řekl, že určitě žádnou revoluci nechystám. A že budu pracovat s těmi lidmi, protože si myslím, že jsou odborníci a jsou to dlouholetí pracovníci, takže se nemusí bát o svá místa. Dobře, no a teď, abychom to trošku odlehčili a zličtili ten rozhovor. Vy jste jel na kole po Střižinský cyklozavírák. Zavírala se cyklistická sezóna, tak kolik jste ujel?
Musím se přiznat, že v tomhle tom jsem ostuda, že ty, co ujeli ty velký kilometry, tak to já jsem takový nebyl. A já jsem ujel jenom takovou tu malou část, že jsem, jak se říká, dojel za Nymburk a ten kousek směrem na Sackou a potom jsem skončil. Ale ty některý to objeli celý a já věřím tomu, že přišli. A jaká byla ta celá trasa? Ta vedla do Kerska, potom jede to přes most na Lisou a z druhé strany zpátky. Je to krásná cesta, ale já jsem potom měl ještě jednu akci a musel jsem odjet. Takže je to malá taková úlitba. Pane náměstku, to jste mohl ujet stejnou vzdálenost, ale mohl jste jet rychleji, abyste to stihl. To je taky příště. Pravda. To je příště. Tak to byla taková tečka za pořadem Hozdne. Já vám děkuji, že jste si našel čas a navštívil náš pořad a příště zase nashledanou. Nashledanou.